Po elektronizaci státu a po vlastně po předělání ekonomiky na soběstačnou, nebo vlastně možná i přitom, by mělo vzniknout výpočetní středisko kombinací, který se vlastně bude zabývat tím, co já jsem už v minulosti několikrát zmínil a čemu se několik akademiků jako vysmálo. Jo. Ale pánové a dámy, podle mě jste prostě trapní exoti zalezlí na funkcích, který vystudovali nějaký obory a který prostě se vlastně bojí toho, že jsou na planetě prostě vědci, který se zabývají doopravdickou vědou. Takže třeba mluvit o tom, že lze zprostředkovat televizní vysílání přímo do mozku, tak to pro některý lidi je tohleto a pro jiný lidi je to jenom primitivní prostě záležitostí. Takže když tady tvrdím, že na začátku 19. století, kdy vlastně byl objeven nebo vynalezen televizor, tak vlastně už v tu dobu se nechalo vlastně vytvořit generátor obrazu a různě vytvářet obrazy. Jo. A podivnou náhodou nebo podivným způsobem se na žádný akademii světa prostě nezačala rozebírat teorie. Jo, a to je taky na pány akademiky a na běžný lidi, kteří mají normální a kritický uvažování, což mimochodem na akademii se ten kritik tam do mě opřel jako do blbečka. Takže já říkám, OK, tak já se opřu teďka jako do blbečka do tebe, jo? A řeknu, vynalezli televizor, vynalezli generátor a řekli si, můžeme si zobrazit jakoukoliv fotku, jo? Nebo respektive jakýkoliv obraz. A on říkal, tak vyrobíme na 100 000 televizorů, posadíme k těm 100 000 pracovníků a ty budou zapisovat jednotlivý kombinace a budou psát o tom, co na nich je. Uděláme si katalog a pak si to následně nastudujeme. Takže tam nejspíš našli asi nákresy zbraní, nákresy objektů, nákresy atomů, nákresy prostě cívek, nákresy prostě různých součástek, že jo. A možná, že někdo se tím zabýval dost dlouho, aby našel ty kombinace, jo, respektive ty fotky, které jsou pravdivé. Takže ono hrubou výpočetní silou jde opravdu udělat to, že posadíte lidi prostě k televizorům a pak jdete a ověřujete. Asi by to chtělo 100 000 pracovníků. Ono to jde udělat i v menším počtu, jo. Ale řekněme si, že tak milion pracovníků by to zvládlo. Jo, milion pracovníků. Co to je? Co je milion pracovníků? Co bylo pro Sovětský svaz milion pracovníků? Kdyby dali do země milion pracovníků, jedni by seděli u televizorů, další by to prozkoumávali, další by vyráběli výrobky, ty by ověřovali teorie, které v nich jsou a takhle by ověřili by fakta, jo, zkoušeli by, jestli ta stránka vygenerovaná, jestli je pravdivá nebo jestli je nepravdivá a sestavili by vynálezy, které nikdo nikdy neviděl, a to třeba technologie UFO, nebo třeba technologie transplantování myšlenek, nebo třeba technologie dehonestování obrazu prostoru. Takže, když si to vezmete z tohohle pohledu, tak tady měl někdo, který je rok 2022, tak někdo tady měl minimálně 100 let na to, se tím zabývat. Takže z pohledu kritického myšlení tady máme předpoklad, že se tady někdo přes 100 let zabýval, tím, že prohledával prostě generátory obrazu. A je tady taky předpoklad toho, že tady někdo na planetě zařádil a že zabíjel lidi, kteří o tom jenom promluvili. Takže dneska můžou být lidi klidně vymyšlený způsobem, že vlastně když poslouchají pravdu, tak vlastně vidějí blázna. Jo? Takže tady si mohl někdo na téhle planetě s lidma zařádit jako prase a vyrobit rasu, prostě, která zničí a zlikviduje
prostě člověka, který začne mluvit o pravdě. Tak to je tak ke kritickému myšlení a to je ten level, o kterém já píšu. To je ten level, o kterém já píšu, že armáda měla ty kombinace prozkoumávat, měla vyrábět suprapočítače, respektive měla mít suprapočítače a měla prohledávat kombinace, hledat technologie neuvěřitelná a různé technologie dávat na trh a hlídat si, aby nějaký multimiliardář nebo nějaký multimilionář nevzal počítač a nevyrobil si třeba nějakou superzbraň, kterou by třeba zabil celé lidstvo, nebo kterou by třeba by vypnul části mozku lidem, aby z nich byli jenom blbečci, aby chodili jenom bezmyšlenkovitě do práce. A to není téma pro legrace. Takže tohle je k evoluci planety a k tomu vlastně, že dalším levelem biznisu je to, že v monitoru je multimiliardy vynálezů a my můžeme jít a obchod mít. Takže když to vezmete takhle, tak všechny země světa, i kdyby každá země vyráběla 100 000 high-tech výrobků, tak stejně nikdy ani za 1000 let nevyrobíme všechno to, co tam najdeme. Takže můžeme zvesela obchodovat a můžeme zvesela celou planetu vlastně zabezpečit po high-tech stránce, nebo já nevím, jak to říct, můžeme celou planetu zabezpečit tím nejluxusnějším vývojem, těma nejluxusnějšíma výrobkama a můžeme vlastně být všichni obrovsky bohatí. Ale někdo asi si to chce tady nechat pro sebe, někdo chce asi vyrobit rasu, která už tohle nepochopí, rasu, která jde do sebedestrukce, rasu, která nechce rozvinout prostě zdravý rozum neboli kritický myšlení.